Zombie apocalypse. Čau, to je ten 2064, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tady s kým? Legolem. Ano, možná ho znáte, dám ho do popisku a budeme hrát s Plixio tým, že jo? Jsme si to tady už zkoušeli. No, tak to není moc dobrý začátek. Počkej. My možná přežijeme. Kamo. Hej, co děláš? Ty stojíš... Zase odpojila kláveš. To ne takovej... Pojď. Oh shit. Já tady zatím... Hej, co? Hej kamo, ne, klávesnici už mám připojené, ale stejně já to mám nějaký buglí, ty vole. Kamo, jo, když skapeš, tak musíš se první nějak rozhejbat. Jinak se nerozhejbeš, chápeš? Třeba šipku dopředu udělej. Kamo, dávám šipku dopředu a nic. Tak jsme skapali. Super hra. Game. Kamo, nejlepší hra. Tak jdeme znova. Funguje ti to? Ne. Počkej. Kamo, ale já už jedu, ty vole. Jedeme za tebou. Jo, už vím, proč mi to nešlo, já jsem si to dal na full screen. Hlavně mě nezabij. No. Já budu takhle opakovat tvůj dráhu. Ne. Ahoj. Co děláš? Ojo. Tak. Ale dobrý crash, ne? Teda jo. Kámo, já nemůžu prostě ovládat to, když to mám na full screen, nevím vůbec proč. Já jo, ale pak se to bude lagovat na videjku. Kde seš? Víš to? Kámo, mě tady asi někdo zruší. Zrušil tě. Já taky. Kámo, ale... Fuck! Ne, fuck! Bitch. Já jdu zabít. Kde seš? Jo, tady, dobrý. Hojop. Počkej. Jdem, pojď. No tak Yes! asi nejde. Zrušil jsem oba dva, aha, on... Kámo, ale já to vůbec neumím hrát, ty vole. Skapali jsme. Cože? Game over. Kámo, teď už to půjde. Ne, asi nepůjde, když jsme se spavili tady. Počkej. Oni nás totálně zrušili. Tak to byl rekt. Hej, pojď ho zabít, pojď. Getrakt. Ne, on to... Nestihli jsme to. Game over. Ne. Ach jo. Počkej. Fuck, matový bitch. Chytrý hoch, tohle. Ne. Na něj. Skapeš. Game over. Kámo, nám to zatím celkem nejde, ty vole. Kámo, teďka musíš dát to start, ty mě to nejde. Kámo, ty jsi mě zabil. Ne, kámo, teďka musíš dát to start, ty. Jo, aha. Někdy se to takhle mění, nechápu. Yes! Volný místo! Nikdo kolem nás není. Hej, já můžu zabít sám sebe? Jop. Sakra. Fail. Kamo, já udělám takový ty dvě tyčky, znáš to? Ty dvě tyčky, takový. Já jedu vedle tebe. Ne. Jeseš, já tě doženu. Ale jo. Kamo, jsme 10. z 10, to je OK. Já myslím, že to je pro nás celkem dostačující. Hej, kde seš? Kámo, já nevím, kde je to naše pole hlavně. Jo, tady je. Já ho vidím. Já jsem ho teďka zvětšil.
Kde je na té minimapce? A to, jak seš u toho nejblíž. A musí to být... Tady ale nic není, ty vole. Kde seš? Já tě jdu hledat. Já vidím tvoji lineu, počkej. Zkus nějak jako udělat jako takovou křížovatku, ne křížovatku. Cože? Já křížovatku tak se zabiju, chápeš? Ne, udělej prostě takový... Jo, našel jsem tě asi, ne? To je nějaká zatáčka. Další. Tady je nějaká zelená, sakra. Kamu on tě zabiju. Hej. Kamu, teď udělám jakoby takový schody, OK? OK, takže vidím ty schody. Jdu podle nich. No a teďka je tady zase rovně. Jo, další schody. Kámo, teď jsem se málem zabil. Kamo, čekej. No, už mě zabil někdo. Kámo. Jo, tady to, ježiš, já jsem Já jsem byl u toho, co je úplně ve prostřed, u toho čtverečku. Kamo, jsme 8, ale. Hej, ne! Oh. No. Jo, skapeš. Kámo, počkej, ne, tohle fakt není sranda. Hej, kamo. Já to tady takhle spojím. Počkej, co? WTF? Ne. Hej, WTF? Haló? Haló? Co je? WTF? Cože? Počkej. Kámo, ty vole, mě chyběly asi... No. Ty jsi takovej... No, Kamo, jasně, možná to... O, jasně. Hej, ale zabili jsme. Dobrý, ne? No, to jsme fakt dobrý. Ale -2 je hávka. Ne. Hej, tohle je fakt... Co? Ty jsi mě zabil? Kámo, víš, že bychom se neměli zabít, když nás... Počkej. Kámo, to není vtipný, víš o tom? Ojo, kamo, já jsem se dostal někam do Afriky. Jaký Afriky? Vím, do Afriky. Kámo, ty jsi strašný auťák. Auťák? Já nejezdím, já nejsem auto. Kamo, já tady... No tam byl souboj. Game over. Kámo. No to nám to zatím nejde. Hej, ale jakou máme šanci, když se takhle prostě spavnem tady někde, ty vole. To nevím, hej, to nás spal. To je random. Oja, počkej, dobrý. Není tady ten majitel? Kámo, ty jsi... Prosím. Pojď zabereme k těm zeleným políčkám. Tak jo, já jsem si psal. Ne, kamo! Zelený ryb. Jsme ryb. Skapeš. Možná. No, jsme. Dobrý, no. To je hacker, kámo! On zabral takový malý kousek a zabral celou vole mapu. Pojď sem. Ty se k tomu nedostaneš. Ne, dobrý. Ježíš. Kamu já něco udělám, aby ses nemohl dostat k našemu poli. No to už... Ne. Dobré. Kamo, ne. Kámo, ne. Tak to jsme dost. Kámo, ty to přejmenováváš? Kámo. Tak jdeme. Pojď.
Kapa nás vždycky zachrání. Ne. Ty mě málo zabil. Ty kráso. Já vím, co udělat, aby se jsme dostali k našemu poli. Mě někdo zabil. Chuja, piča. Tak to nasere. Ne. Já jsem ho zabil. Skapeš. What the fuck? Co to bylo? Kamo, viděl jsi ten... Jo, viděl jsi to taky, hej. Ten kousí, ale já už jsem tam byl. Co to bylo? Kamo, tady to se jmenuje hej, kapa, hej, ten náš tým, víš o tom? Ne, fialováku. Fialováku. Dobrý, skap. Kamo. Fialovák, útočí. Hej, fialovák. Kamo, já jsem ho zabil. Čekuj to. Taky. Kamo, ale máme ty vole 3 životy pryč. 4. Ty vole. A jsme 8. Mrtví jsme. Kamo, s tebou je sranda. Oj, zap červeňáka. Kamo, a to... Wow. Kamo, počkej, já jedu dál. What the fuck? Já jsem tě nezabil, ale mě to přičetlo body, no. Kamo, hej. Hashtag live. Hej, what the fuck? Kamo, zase ty vole. Co to je? Kamo, what the fuck? Počkej, ale když se budeme... Jsme 9 z 12, což je pro nás celkem jako úspěch, bych řekl. Hej, bacha, jdem od nich pryč radši, pojď pryč. Kamo, tady to je naše to studium, tady nemůžeme jít pryč. Zabil jsem je, jdeme. Budeme tady. Kamo, proč to tady svítí? Kamo, jsme 9 z 13 normálně, my shit, kamo. rekordy, ty vole. 8. What the fuck? Kamo, další souboj. Fight. Tak Dobrý. víš, já asi nebudu zapojovat radši. Kamo, a to mi ubrali zatím jedno srdíčko. Ne, to si dělá ze mě srandu, zase další fight. Potom, yes, zabil jsem je. Yes, hezky. Já jsem ne, zase. Kamo, oni jsou tři. Aha, to můžeme být taky. Ale jsme 7 z 12, jsme dobrý, fakt. Jo, no, hej, de facto. Zapě, všechny. Zap ty vrahy. Hej, yes, zabil jsem je. A teď se tady spawnou znova, nečekuj to. Počkáme si tady chvilku a oni se tady znova spawnou. Ne, tak ne? Ne? Jo, tím je lépe pro nás. Další fight nebude. Kamo, ale jako dobice jsem to zajebal, ne? Jsem tam zajebal. Vždycky. Půjdeš doleva a doprava, jo. Ne, a teďka to změním na směr pravo. Tak to budeš fakt hodnej. Kamo, jsme 6. What the fuck? My jsme 6. Jako na nás je to celkem hodně dobrý. Jo, no, hej. Hej, kapa, hej. Hej, kapa. Oh, man. Shit. Hej, já tě málo slyším, řekni něco. Dobré? Jo. Dobré. Ne, nebystoj na to. Ne. Jsi normální! Kámo, ale takovej kousek, ty bys tam nezabočil. Ty debil. Kdybych mě nechal tam vítnout, tak už jsme 5. Kamo, modrák nám to tady obsazuje. Rebel, já si tady vemu. Aha, tak ne. A byli jsme 5. Jo, jsme fakt dobrý. Jep, kamo.
Tak, dobrý. Ježiš. Ne, Kamo, my to tady vždycky vyfajtíme, pojďte. Pojďte to tady vyfajtit. Aha, tak jsme stopali. Modrý. Jako vždycky. Tak proč se tak jmenujeme? Výhra. Zase mi pípá telefon. Mě vždycky, když natáčím, tak mi pípá telefon. Já nic, já muzikant. Kámo, to bylo fakt... Takhle se nikam nedostane. To bylo omylem. Jsme 9. Jo, dostaneme, jsme 9. Jo. Ne. To vypadá trošku divně, to, co jsem tady udělal. To teda jo. Jako takový rum, chápeš, tam si to chytíš a napiješ. Jo, jasně. Chápu na něj. Kamo, fight. Bitch, fight. Fight them, nigga. Bitch. Nigga. Aha, nigga. Game over. Ale byli jsme 9. To jsme fakt dobrý. Jo, no. Kámo, nechceš to už ukončit? Už to Asi stačí, jo, to hej, tak to ukončí ty, pojď. Ukonči to. Dobře. Takže, ale tohle vystříneš, ne ty vole. A co? No tak jsem říkal, že už to máme ukončit. Já nevím. Já to tam nechám. Ne, ty to ukončí. Já to nebudu ukončovat. Tak to nebude ukončovat nikdo. Nebo oba dva. Ty dělej, konči to. Tak jo, jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte like. Jestli ještě u mě máte tak odběr, dejte odběr i Playgovi, že jo? Kanál v popisku videa. I v kartách a u dalšího videa. Čus! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.